To něco bajvidla 21. dubna 2024. Tak jsme se dozvěděli, že pouhých několik dní po návštěvě sídla CIA v Langley končí v čele vojenského zpravodajství jeho šéf Jan Beroun. Sociální sítě už žijí spekulacemi, proč tomu tak je. Skutečně není úplně běžné, že jeden týden jedete jednat s americkými kolegy a loutkovodiči a druhý týden skončíte. Já spekulace trochu přiživím, ale nejprve si o Janu Berounovi něco povíme. Má za sebou akademii FBI v Quantiku. Dlouho dělal u policie, kde řídil takzvanou jednotku nelegálů, tedy těch, co se pohybovali v přestrojení. Řídil zpravodajské operace USI, pracoval pro americkou detektivní kancelář Pinkerton, dělal poradce Martinu Stropnickému a následně byl jmenován vládou do funkce ředitele vojenského zpravodajství. Prezident Zeman jej jmenoval generálem, pak generál majorem a pak generál poručíkem. Ani jsem nevěděl, že máme tolik generálských hodností. Pokud se dobře pamatuju, výroční zprávy vojenského zpravodajství se naprosto diametrálně lišily od zpráv od ČUK, GEK, Michala Koudelky z BIS. Nemluvilo se tam o proruských dezinformačních narrativech, naopak tam zaznívala kritika těchto hovadin a tato informace hezky koresponduje s tím, že Koudelku Zeman generál jmenovat nechtěl, ale Berouna povýšil dokonce třikrát. Pokud budeme věřit Wikipedii, Beroun měl vždycky blíž k ČSSD a Zemanovi než k ODS a Klausovi. A jen pro úplné dokreslení, před ním byl ředitelem vojenského zpravodajství Milan Kovanda, kterého si podali Ištván se Šlachtou, protože ho řídila Nečasova metresa Nagyová. Kovanda byl odejít a místo něj nastoupil právě Beroun. Hele, já nikdy neřeším morální profily. Nepřemýšlím o tom, zda je ten či onen charakterní nebo není. Neřeším hodnotovou politiku. I v tomto případě ponechám na vašem úsudku, jaká osobnost Jan Beroun je. Spokojím se s konstatováním, že jeho kariéru poháněly vpřed vztahy z politiky kolem Zemana a brzdily vztahy z politiky kolem ODS. Do současné funkce se dostal za vlády Sobotky a Babiše. Zeman neměl problém ho povyšovat a zároveň se ve funkci choval asi o 1 000 000% profesionálněji než kolega Čučkař z BIS. Jeho výroční zprávy jsou zprávy tajné a ne macovské či kartouských aktivistů z evropských hodnot. Beroun zřejmě ctí realitu naší prozápadní orientace, ale nejásá nad ní tak jako Fiala nebo Černochová. Navíc mu končilo funkční období letos, na podzim. Jsem daleko od pravdy, když to na mě dělá dojem, že se Beroun během jednání v Langley dozvěděl něco, u čeho prostě nechce být. Je takovým posledním mohikánem starých časů Miloše Zemana a Andreje Babiše. Mluvil vždycky rozumně, vydával sice strohé, ale nikoli fantasmagorické zprávy. Vojenské zpravodajství bylo tak nějak tajné a nelezlo tak okatě do politiky jako Koudelka, který se podílel na pokusu o diskreditaci Petra Bystroně z AFD. A to ani nemluvím, že se před časem Biska postarala aférou Vrbětice o silný tlak na Babiše a Zemana. Vláda je s důvěrou v Bruseli, možná dokonce v o dost větší Bruseli, než to vypadá na venek. Strach z eurovole roste. Vláda jde z průseru do průselu, opozice posiluje a podle všeho bude mnohem méně transatlantická. A do toho všeho máme válku na Ukrajině. Naše vláda je v ní až po uši, stejně tak je v ní namočený Biden a průlom na frontě i v zázemí se blíží. Muniční iniciativa se stvrkává den ode dne, jak by ne, když tajné operace udělali veřejnou. O sílícím Rusku a slábnoucí Evropě si cvrdykají vrabci na stromech. Zeman vydal knihu o tom, jak se Koudelka zapojil do spiknutí, když byl v nemocnici a jak ho chtěli prohlásit za nesvéprávného. Prostě proti vládě se střílí už ze všech směrů. Jak zachránit situaci? Ideálně nějakými dalšími Vrběticemi, dalšími Bystroní, dalšími Pandora Papers, prostě něčím, co Koudelkovi jde tak dobře, že za to od Američanů dostal medaily. Možná to tentokrát má být tak velká věc, že u toho poteče krev anebo zhasnou nějaké životy. Nechci malovat čerta na zeď, ale nevylučoval bych, že se tam v Langley plánovalo naše zavlečení do války.
Incident v Tonkinském zálivu, Saddámovy zbraně hromadného ničení, obvinění Srbů z genocidy. Modus operandi byl už stokrát vyzkoušen. Zřejmě se ujednalo to něco, co má pánům z Washingtonu zachránit zadek a my za ně si máme zlámat nohy. A Beroun se rozhodl, že tohle nemá zapotřebí, že je pořád český voják a ne americký agent. Zřejmě se to něco má stát poměrně brzy, že se rozhodl nečekat do konce svého funkčního období a raději odchází teď hned. Dává to smysl? Dává. Obzvlášť, když jsme se dozvěděli, že USA do války na Ukrajině nainvestuje dalších 60 miliard dolarů. To by bylo, aby naši bratři neočekávali, že se také všichni přidáme.